Teď jsme na metru Lužiny, což je jedno z míst, o kterých se léta mluví. Tady na obchodním centru mají vyrůst výškové domy. My jsme proti výškovým domům tady uvnitř jihozápadního města a konkrétně u obchodního centra Lužiny věříme, že budeme úspěšní a budeme se snažit spolu s vámi uspět i u těch dalších staveb, které se tu chystají.